Podle všeho virus, který si jedno z dětí přivezlo z Afriky, může za zažívací potíže na táboře známého youtubera Taryho. 10 dětí skončilo s bolestmi břicha a zvracením v nemocnici. Kromě dětí onemocněli v Kounicích na Kutnohorsku také 3 dospělí. Podle hygieniků se s největší pravděpodobností jedná o virové onemocnění. Jistí si ale budou, až dostanou výsledky testů vody a jídla z kounického tábora. Některý z účastníků tohoto tábora byl již nakažen v době, kdy do tábora přišel a potom tedy nemoc se projevila a nakazil ostatní účastníky. Celkem 14 dětí mělo problémy. Volali manželce do práce, že syna odvezli na Bulovku, záchranná služba, ohledně toho, že trpí průjmama a bolesti hlavy, zvracení. Potom za hodinu vyvolali z Bulovky, že tam máme pro něj přijet. Bylo to jídlem, když jsem se vždycky najedl, tak mi bylo hůř a najednou prostě jsem šel za ošetřovatelem a byl jsem prostě na nemocnici. Aby se nám k tomu nějak dál vyjádřit. Podle výsledku laboratorního šetření by se pak odvíjely případné sankce. Jde o tisíce korun. Jsme ve Svatouchu na Chrudimsku, kde má mít tady další ze svých táborů. Snažili jsme se získat jeho vyjádření, nicméně jeho manželka tvrdí, že tu není. Dobrý den, máme prosbičku, hledáme pana youtubera Taryho, my jsme ze zpravodajství televize Nova. Jo, a kde bychom ho našli? Tary čelil kritice v minulosti například kvůli skandálu, kdy odpověděl malému fanouškovi, že on ve svém obchodě nemá drahé oblečení, ale zřejmě jen chlapec má málo peněz. Později tvrdil, že vše byla jen legrace. Taryho tábor ale není jediný, který měl letos podobné problémy. Třeba začátkem července z letního tábora na Lounsku odvezla záchranná služba 27 dětí a jednoho dospělého se silnými zažívacími potížemi. Za vším bylo špatně tepelně upravené jídlo. Anežka Vrbicová a Petr Brzek, televize.